Čau lidi, zdravím vás Goroák u dalšího dílu našeho povídání o tancích, nebo jak to chcete nazvat. Dneska tady máme tank KV1. Takže tenhle tank, to je 5. tier. Kdybyste se chtěli kouknout na ten strom, je to tady houby teď toto, ne? Škurňa, teď se v tom nevyznám, tady to je, myslím, jo, že tady jdete z MS1, T26, T46, T28, KV1. Je to teda 5. tier, já ho teda ještě moc vytuněnýho nemám, už mám i předtočenou bitvu s ním, tu vydám potom. Tady máte ty žebříčky zkoumání. Já tam mám teďka všechno štokový, tak tohle z toho si nemůžete koupit nic, pokud nevylepšíte podvozek, já na to zapomněl, no, takže docela failing. Má docela, no, dá se říct i malej pancíř, ale když hrajete s nižšíma týrama, to ani nevadí. A to dělo štokový taky hodně na prd. Střílím s ním a prostřelím maximálně 4. tier, jinak tenhle tank neprostřelí. K tomu ještě dodat, takže 590 životů, k nic moc. Pancíř malej, maximální rychlost 34 km v hodině, to dosáhnete jen stěží. Já mám docela rychlej rozjezd, protože jsem si tady koupil omezovač výkonu nebo odstranění omezovače výkonu. Houby, omezovač výkonu. No a to vám vlastně přizpůsobí toto. Jo, jestli se tady ptáte, jak jsem udělal tady tu českou vlajčku, to se dělá na vnější vzhled, emblémy a tady máte vlajky a erby. A tady máte z jedné strany, z druhé strany. Že jako dobrý docela. Fuj, zavři se. No dobrý, takže to by bylo asi všechno. Fuj, to nechci. Tak dobrý. To by bylo teda k tomuhle tanku docela dobrý, jenom ještě při bitvách chci upozornit, abyste se spíš natáčeli, protože to pomůže. Čelní útok u tohohle tanku je úplně na prd. Za prvý se nedostanete pořádně rychle ani na místo určení a lak. To dále neřešíme. Takže komentujte, lajkujte, odebírejte, všechno možný. A těším se na vás v dalším dílu. Takže čus bus.